první soutěžní pár, který se bude, který bude bojovat o vaši přízeň. Tak, připomínám tam hlasovací nádoba, do které můžete hodit ten váš lístek, takže slovo bych měl dát asi vyšší, že jo? Kdo u vás velí? Tomáš jedno. Tomáš, tak co ten váš krásný kroj? Jsi jak na něho hrdej? Jsi velice na něho hrdej. Jak dlouho nosíš kroj? Dá se říct otázky na let. Takže 2 roky. Ne, vypadáš mladě. Dobře, co ty šohaju? Taky ze Starovic? Máš tady sklep? Á, co chycáš? Ty máš sklep, jo? Bez hlavy. Jinak si ještě připomenu jednu věc, ty soutěžní páry, které vlastně budou následovat dvojka, trojka a tak dále, tak se pomaličku připravujte tady někde do chládečku, ať nám to potom připravujeme. Takže, tohle je první soutěžní pár ze Starovic. Přátelé, velký potlesk. Tak můžeme taky do chládečku, se podíváme na morkůvky. Kde pak máme morkůvky? Soutěžní pár z morkůvek. Eliška Petrášová, Pepa Oprchal, Klára Vrtíková a Ondřej Hanzlíček. Říkám to správně? Nepokletl jsem nic? Všechno v pohodě. Mám vás být bezvládný. Tak kdo je váš tiskový mluvčí? Počkej, Elis, hovoř, co? Pedro. Pedro, myslím tě, tak si sundej nějakou z těch 15 sukní, ne? Jich mám jenom 5. Jenom 5, tak 4. Ne, to by už nevypadalo tak pěkně. Kdo ti pomáhá do kroje? Mamka. Kdo ti pomáhá z kroje? Pepa. No, já jsem si to myslel. Jo, máte k tomu ještě někdo co říct? Asi jak asi ani ne. Co hody? No, hody máme za 3 týdny, takže všichni dojete, jak vás hodí. Všichni vás vede. Bezvaný, to jsou přátelé morkůvky. Startovní číslo 2. Tak poprosil bych po pice. A na závěšáková Filip Lejska, Tomáš Bachala a Sára. Vyklačovat. Jo. Tak, popičtí přišli, jsou tady kompletní. Tady se vás nebudu ptát, kdy tiskový mluvčí, tady mám svýho favoritu. Ahoj kočko. Pojď tady dopředu. Hezky se na tebe koukám, jak se do toho dlouho oblíká. Jsi hodně hodky. Hodky. Nebudem to tady zkoušet. Ne. Jak dlouho se z toho vyslíká? Jak? Kvěku. Záleží na době pokročila. Co jste si dali dneska dobrýho, děcka? Co jste si dali dobrýho? Pivo, víno, nevím. No to bude vypadat. Takže když máš, přátelé, tohle jsou popičtí. Říkám to správně. Tak, váš hlas tamhle do skleničky. Odchod. Velký potlesk. Poprosím bych Borkovanské. Tady jsou 4 soutěžní páry. Milan Nádeníček, Nikola Trávničková, Jiří Darnovský, Jana Nádeníčková, Pavel Klíma, Petra Nádeníčková, samý Nádeníček tady. A konečně tady někdo olej, Radek. Který olej? Tak, když jak bych tady řekl Nádeníček, tak se mě přihlásí všichni. Prosím tě, jak se šlo obcí? Úplně suprově, ale moc kopců tady. Počkej, nějak moc kopců, já jsem byl autem, žádnej jsem nezaznamenal. No my teda jo, v nohách 30. V nohách 30, já po těch dvou štamprdlích té Hruškovice asi to budou mít stopce dneska furt. Tak jo, přátelé, tohle jsou Borkovanští. Startovní číslo 4. Tak my se posuneme do Telnice. David Šmerda, Kamila Šustrová. A pohudku? Pohodě. Jak se cestovalo do Starovic? Dobře. Autem? Autem. Nemáte to daleko? Ne. Přes kopec? No. Přes hledě, že ani kopce nejsou. Já jsem dneska, vám to takový řeknu, taková perlička, ono to sem vůbec nepatří, ale když jsem sem jel, říkám z Brna pojedu po Staré, ono se jede docela hezky. Stará teda je doma, ale já jsem jakože po Staré silnici jsem myslel, nesměj se, taky tě to čeká. A samozřejmě jsem zavolal mamince vtipně, že jo, do popůvek. A jak jsem se zaprdal, že jsem se nejenom ocitl lehce před Vídní za Mikulovem. Dobře, tohle jsou Telničtí. Přátelé, startovní číslo 5. Váš hlas může být i její, mám to správně? Ne, mám tady napsáno pár číslo 6, Hovorany. Jsou to Hovoranští? Nebo vznikl nějaký komunikační šum?
No jistě, si utáhne. Hned se ho zeptám odkud. Ale pěkně vám to klape spolu. Pěkně se otočte. Zbytek dědiny a tady mám napsaný stejně na vás dva. Vy jste soutěžní pár. Ano. Prosím tě, odkud jsi si připách? Z Hovora. Počkej, teďka jste byli někde dlouho spolu. Na kolo točí. Přátelé, i tak se může, prostě dáte si 1, 12, 13, potom se toho na kolotočích zbavíte. Tak, pěkně vám to sluší, co víc dodat? Vystřelili si něco ve střelnici? Ne, my jsme si byli jenom povozdi na tom kolotočích. Jasně, na labutích. Přátelé, Hovorani, váš potles patří Hovoranům, číslo 6. Poprosil bych Čejkovické. Jiřina Tělníčková, Pavel Škrobák. Máte děcka nějakou placenou plaku, že jo? To jsou fandové. To jsou naši četovce, Čejkovějáci. Fanklubáci. No ne, Čejkovějáci. Jasně, že jo. Přece nebudu chodit někam jinačího, ne? No tak proč ne? Dneska se to dělá třeba ve vládě taky, že jo? Jsem za ty a fandím tam těm. Co? Nevím, no. My jsme šli konzervativní teda na Jižní Moravě, takže Čejkovějáci fandí Čejkovějákům. Doleva nebo doprava? Doprava. Jsi si jistý? Já vím, mají obojí. Dobře, nebudeme to rozebírat. Čejkovišti! Potlesk patří páru číslo 7. Velké Bílovice osmička. Pavlína Hubačková, Martin Osička, Iva Severová, Ondřej Drůna. Pár číslo 8. Na co se vás mám zeptat, chlapci? Na co chcete? Na co chcu. To už máš všecko, ne? Tak co, jak, dobrý? Už jasně dobré. Je úplně nejlepší, vždycky přijdu někde na akci. Víš co, je to zase taková perlička, jo? Přijdu na akci včera, otevírali jsme Minskou. 10 000 lidí a vždycky říkají, zdar Zavaru, jak se máš, jo? Tak já prostě zdar, teď nevíš, kdo to je, že jo? Protože někde jsi ho viděl, nevíš, kde, jestli dobře nebo špatně. A tak co, jak je, dobrý? No samozřejmě, v rádiu dobrý? No ano. Vidíš, tak já to říkám taky vždycky. Velké Bílovice, osmička. To jsou čísla jako obcí. Ty startovní čísla potom mají samozřejmě na sobě. Kyjováci, 9. Tady mám strach se na něco zeptat, protože tady jsem dostal takovou čočku ze začátku. Strecu, už to máš vypětý, to, co jsi mě nabízel? Ano, už aj druhou. Ne, nestraš. Nestraš. O tom krásném kroji historickém už jsme se tady dneska bavili, že jo? Ano. Chceš k tomu ještě něco dodat? Nevím co, jestli máš nějaké otázky, tak se ještě ptej. Kolikrát je starší tvůj kroj než ty? Kotkrát. Tříkrát. Jestli můžu, já ještě napřejmě to kontroluji. Zkontroluj to, já to taky, počkej. Zvedni to. Je to v pohodě, je to dobrý, jo. Teďka ze předu. Ne, to ne, tam už nemůžeme. Děcka, Kyjováci. Čejč, poprosil bych Čejč. Zástupce z Čejče. Zbyněk Dohnálek, Denisa Roskydalová. Září všema perličkama. Pérama. To je paráda. Teď mám jednu ekonomickou otázku. Kolik jste takový troj? Na to jsem ještě nevydělal. Můžu půjčen? Ne, vlastně. Tak počkej, má sponzora? Babičku. Dneska takhle to vypadá, nemít babičku prostě tak se jí nevrzne teda, fakt. Ty máš jakýho sponzora? Já taky babičku. Jo, babičku? Ne, moju babičku. Vy máte tam tak bohatý babičky v Čejči, jo? Počte mi babičky dvě, co? Byl to auto nový. Nejmenší. No tak nejmenší auto, no a co? Ne, to nejde. Pojď, tak bych se tak. Já si to s nima domluvím. Tohle jsou přátelé. Ano. Aha, pořadí v průvodu, jasně. Dobře, takže tohle je pár Čejče, číslo 13. Velké Pavlovice mají 15. Iva Jilková, Jakub Procinger. No můžete jí zatleskat, jasně, aspoň si zahřete ty zmrzlý ruce.
Prosím tě, co to je za designovku? Já jsem hloupej Brňák. Co to je tady za design? Teď, jakože tohle, takhle. Nezavazí ti to? No zavazí, ale tak... Co už? Když jedeš doleva. No ne, já jsem se jako chtěl zeptat. Vlastně to krásně zdobí, to náš stroj, to je vlastně rádní, to se tomu říká, ne, tyčka. Opravdu. A zdobí to sklepníky a stárky a to je Fedro a to je stárkovské právo. Bezvaný, nesedej na toho lubí. No, bezvaný. Velký Pavlovice. Číslo 15. Čapaničtí. Poprosil bych Rostislav Špánek, Blanka Špánková, Jaroslav Topinka, Sabina Janošíková. Kontrola? Voda. Je moc teplo. Počkej, to je opravdu voda. Tata, tak se šídí tady, jo? Šídí se... Ne, budeme zabíhat do podrobností. Může tam být i voda, ne, já vám to věřím. Já se možná zeptám, abych dal tu informaci úplně správnou, co to znamená šlapanice? No, jasně, ale to tady je dopsané. To je co? Na hlavě. A proč to... Aha, proč to tam třeba nemají? To jsou popůvky, omice. No to já nevím, proč to tam nemají, my to tam máme. Dobře, tohle jsou šlapaniční, přátelé. Troška, ne, tak já se musím zeptat, že jo, tak prostě vy to tady všichni znáte, já to nevím, vy zase nevíte, jaký máme v Brně na náměstí Svobody hodiny krásný. Víte? Počkejte, ne, tak to mě zajímá, a víte, jak se pozná, kolik je tam hodin? Ne. Přátelé, to je naprosto jednoduchý, já vám to předvedu, počkejme na chvilku. Představte si, přátelé, že tohle jsou brněnský hodiny na náměstí Svobody, jo? Připaš, aby to bylo věrohodný, jo? To vás jste úplně blbě, aby to bylo věrohodný. Černý prostě takovej... Válec? No, válec, zdá se tomu tak říct. Na náměstí Svobody, jo? Přijede Pražák a teďka se potřebuje pát, kolik je hodin, jo? Vidí tam sice něco napsaný už 16, ale to může znamenat cokoliv. Obejde to, jo? Podívá se na to. Neví, kolik je hodin, to neví ani Brňák, přátelé. Ale... To není pravda, Brňáci se dělají na petrol. No to je fakt, ale já jsem říkal, jestli poznají, kolik je hodin, když stojí u toho a koukají se na to. Já to vím. Je to naprosto jednoduchý, přátelé. Jdete takhle od toho, jdete, až vejdete úplně přesně do toho kolejiště a když vás šarina přijede 16.15, tak víte, že je 16.15. Jdeš na místo. Takže to je pár číslo 16 a 17 ze Šlapanic. Odjezd. Moravské Knínice. David Buchta, Aneta Báderová. Z Moravských Knínic. Pár číslo 45. Čačany, Moravské Knínice. No, dobře, je to tady namíchaný. Tak, ty jsi ta třicítka. Tak já nevím teda, kolik je ti let? 18. To si ještě počkáš na 30. Prosím tě, vyhovuje ti tvá partnerka? Naprosto. No to se mi nedivím. Jak je v... Počkej, já se ho zeptám. Ty jsi původem z Moravských Knínic? Já jsem původem z Jinačovic. Zrovna jsem se tě chtěl zeptat, jestli víš, kde leží Mechov. Ne. No, nevidíš, že jsi z Jinačovic. Moravské Knínice, pár číslo 45, velký potlesk. No tak dobře, že to tam máš napsaný, ne? Bohumilice, poprosím pěkně. Pár číslo 20, 21, 22, 23 a 24. To bude velký povídání. Nakonec šoru, tak bude večer. Nazdar. Ahoj. Co ve sklepku? Ahoj, dobré. Ne? Co pěstuješ za vínko? No tak takovou směsku. Počkej, to znamená co? Jakože... Tři druhý vína, jo? Dá sa, nedá sa a dá sa Pražákům, že jo? Tak to vybrá možná i urážku. Tak počkej, tak kdo si k tebe chodí nakupovat víno? Děláš tak šef?
Ne, určitě ne. Jenom pro sebe? A takový to domácí žvíkání. Domácí žvíkání, jaký máš hektary? 50 hlaviček. 50 hlaviček, 50 hlaviček, jo? Takový jo. Dobře. Prosím pěkně, jak koně vás tam třeba v obci trojovaných párů, když se takhle sejdete na hody? Tak 5-6. Určitě, to jste kompletní, jo? No, prakticky ano. Ty mě v tom teda děláš nepořádek, bohumilisti, přátelé, co? Mluvíš o trojovaných párech starkovských nebo celkově? O celkově? Tak, to je 15-16. No, to jste se polepšili. Tak jim zatleskejte, přátelé, to jsou bohumilisti. Šupky, ruky, do kládečku a poprosil bych popůvky u Brna. A teď si ukážte, děcka. 20 let jsem tam bydlel v lese. Pojďte. V lese. Jsem nedaleko u vás. Kdo z vás poznám po kolika letech? No, tak. Nedávno jsem dělal minulý týden v Rosicích pivní slavnosti. Nedávno jsem dělal minulý týden, to bylo předminulý, z pivní slavnosti v Rosicích. Přišel jsem tady ten mládenec a říká, Lars, ano, těším se na ten příští týden. Já říkám, jo, a kam půjdeš? No já budu ve Starovicích, já půjdu za popůvky v Kroji. Jsem si u duchu říkal, sublbe, já je prostě neznám ty děcka už tam, že jo. Pak se mnou přijde pěkná slučna a říká, zdar Savano, já budu zítra, nebudu příští týden v Popůvském kroji. Já jsem teda z Rosic, ale nakonec jsem zjistil, že to je moje příbuzná vendulka. Přátelé, jako prostě stane se, to se někdy stane, jo. Prostě se to přihodilo, takže Popůvští jsou tam sami náplavy, jedině, já jsem z Popůvek a vás skoro nikoho neznám. No jo, ale ten je tak mladý, že já když jsem... Jo. Jo, trošku podle lidí si odpamatuju na svém pokročilém věku. Děcka, tak co nám řeknete o tom popustím kroju? Kdo bude mluvit? Marto, ty máš plácačku, tak to odmávni a hovoř. Čím se vyznačuje popustý kroj? Popustý kroj se vyznačuje, že je celý bílý de facto a vyšívaný červený. A to vlastně je kroj sváteční, mladé holky. Tohle je kroj na sváteční. Na lítačku. Všední pracovní. A to, co mám já tady s mým partnerem, tak to jsme už ti staří. Vdaní, ženatí. Půjď se o 20 let mladší než já. Dobře. V takovým kroji, přátelé, v prasovým kroji můžete skládat i uhlí. Popůvský kroj. 25, 26, 27. Velký potlesk. A než budeme pokračovat Drnholcem, chvíle pro písničku. Dechová hudba Zlatinka hraje právě pro vás. Můžete na plac. Takže hlavní poradatelé jsou v pohodě a v klidu, je už odpoledne a je už, myslím, 4 hodiny po zahájení. Vypadáte velice pěkně, spokojeně. Na koho teďka čekáte, Františku? No teď snad přijede pan hejtman, takže čekáme na něj. Čekáme na pana Haška, těšíme se, protože víceméně všichni jsou informováni, že by se za námi měl zastavit. Takže se těšíme, aby jsme ho uvítali a předvedli mu ty odvážlivce, kteří šli do soutěže o nejkrásnější krojový pár Jižní Moravy pro rok 2016. Takže. Myslíte si, že dojede v kroju? Taková otázka. Já jsem ho včera vyprovokoval k tomu, protože když bude mezi krojovanýma, on má kroj, měl by se ukázat v kroju. Co si myslíte, jak dojde? Bez no, kroje. Bez kroje. František říká, bez kroje, jen Daríka. Já jsem věřící člověk, takže předpokládám, že jede v kroji. Mezi nás krojované. A v kterém kroju? Co myslíte? Který bude mít kroj? Bude mít no, kijovský nebo horňácký? Podlužácký. On je, myslíte, že je taky... Já říkám, že by mohl jet podlužáckým, ale on nepřijede v kroji. Já bych byl rád za podlužácký. No, rychle se vraťme ještě k této akci. Jak jste spokojeni zatím s průběhem, s účastí? Já jsem spokojený, protože vyšlo nám počasí, to je to nejdůležitější. A účast je krásná, mám informaci, že je tu účast kolem přes 80 obcí, takže to je nádherná věc. Průvod, který byl, vůbec nevím zatím, kolik bylo lidí, ale byl tak dlouhý, že skutečně jsme šli delší variantu trasy. Bylo to úžasný, atmosféra je dobrá, lidi se baví mezi sebou, krojovaní s krojovanýma a i s nekrojovanýma.
Takže je to krásný zážitek, nádherný den. Z mýho pohledu prostě pecka. Františku, vy pocházíte ze Starovic, přímo Starýma, nebo ne? Zůstopeč. Vy jste Zůstopeč. A jak jste se vůbec dostali do těchto Starovic? Vám se tady zalubilo to prostředí, nebo jak to bylo? Ano, ano, přesně tak. My jsme hledali místo, kde by se něco takového mohlo. Zkrátka jsme hledali lednice a tak dál. Všechno jsou to takové betonové záležitosti a my jsme hledali něco přírodního. A toto je překrásný areál, přírodní. Takže skutečně to mělo akorát ten areál. Nic jiného. A já nevím, možná jestli můžu. Rád bych pochválil představitele obce, jmenovitě pana starostu Kadlece, protože... Toníka, Antonín, tak jak já. Taky Toník, ano. I svou vstřícností pochopili to velmi dobře a myslím si, že jinde by to nebylo, určitě nebylo lepší. Jen to ty, co řekneš teda na tu adresu tady těch domácí. To stejný, já bych chtěl poděkovat obci Starovice, že se k tomu zaujala takový mateřský postoj, že více méně nám vychází maximálně vstříc, vážíme si toho a kéž by takových vedení obcí bylo na té Jižní Moravě co nejvíc. Protože je to paráda a klobouk dolů. Smekám s panem starostou Kadlecem a i zastupitelstvo má můj obdiv. Chlapé, teďka si představte, že dneska tady máme, řeknu příklad, 400 krojovaných a za rok to může být už 600 nebo 800 a to se bude narůstat. Budete dělat potom nějaký změnu v tom prostředí, tady to už ani nevleze, já si myslím, nebo přemýšleli jste o tom? Takovou představu, že bychom to udělali více denní. To znamená... Sobota, neděle, pátek. Ne, že bychom začali, my bychom rádi ukázali, jak skutečně ty, řekněme, jihomoravské hody vypadají po těch regionech. Nejenom v jednom, tak jak je to obvyklé v těch obcích, ale že bychom ukázali takový průřez, řekněme, těch hodů, těch zvyklostí, řekněme, ve dvou, ve třech dnech. To bychom tak nějak chtěli udělat do budoucna. Františku, vy už jste také nějaký veterán, pochopitelně. Máte už zkušenosti s organizováním nějakých akcí, když jste byl mladší? To ne. Chlap? Tak to až teďka jste se dali na organizování? Víceméně je to zásluha mého syna Jana, protože ten to dělá skutečně s láskou. Je to manažer, já to pozoruju, že on je skutečně... On to podniká, takže to je pravda. A jinak to je věc, která musí být dělána srdcem, on to umí. Jak se vám líbí ten název anglicky? Já to furt nemůžu dojít na tomu na chuť. Jako já jsem... Ne. Co vy na to říkáte? Já to zdůvodňuji jedno. Ta komunita, ten Facebook, a je na Jižní Morava, ta Facebooková komunita je internacionální. Je to teda záležitost celé, já bych si trochu říct celého světa, protože tam jsou lidé jak z Česka, tak jsou tam lidé z Německa, z Anglie, jsou tam lidé samozřejmě například z New Yorku, jsou tam také třeba z Nového Zélandu. Ale podstata je, že to jsou bývalí Češi, Moravané. Aha, tak. To je ta podstata. To jsme nevěděli, to už to budeme vědět. Lásku, ano. To milují někoho, to má to obsah, to je ono přesně, to chceme těm lidem říct. Ono nám bylo takové hodné dát to I love. Nejsi první, kdo to kritizuje, jsou i jiní, ale my máme tuto odpověď. My chceme být takto a chceme tak rozumím. Pokrývat. Františku, děkuju. Třeba vám to syn. Takže Pavlíku, co říkáš na setkání folkloristů Jihu Moravy, Jižní Moravy? Tondo, jsme tady prvním rokem, vypadá to celkem dobře, jako počasí se vyvedlo, krojovaných hromadu,
Hekeři teda, jestli si můžu postěžovat přímo do kamery. Tak jako jsou tady okolí Brněnska a hekeři jsou hrozně, jsou špatně oblečený. Jo? Třeba tam máš kluka, který má jokiovskou kordulu, podlužáckých čižmy a... Tak je to poznat. Je to poznat, podíváš se třeba, vidíš kiovský kroj, ale víš třeba, že ta holka nebo tak, že nejsou z Kyjova, ale že jsou prostě z Brněnska. A to by se mělo, myslíš, hlídat na takovýchto akcích. Mělo by se to hlídat, myslím si, že by nebyl problém objednat nějakého z Kyjova, kde by prostě řekl, tak to se to má oblíkat, tak to má se to oblíkat. A však tady jsou nějaký, jsem viděl pár Kyjovjáků. Jsou tady, no. A jsou tady i pár Kyjovjáků od Brněnska. To poznáš na první pole, že to vlastně není Kyjovjak, což je asi špatně. Jako. Dobré, tak to už to uvidí, uslyší pořadatelé, takže možná si něco udělají. No. Dobré. Jinak kdo by jako... No Pavlíku, a teďka tady reprezentuješ Želetice. Reprezentuju našu dědinu Želetice. Ty zpíváš ve sboru, a je tady celý sbor, nebo není, nebo tady stojí na kolá kasa? Náš sbor momentálně zpívá, nebo bude zpívat Želticák na otevřených sklepech. A já jsem tady zašel jako Želeckou kasu, jim trochu pomoc. Oni moc nepijou, tak jsem jim jako došel pomoc vypít trošku vína a tak, no. Zaspívat něco, no. Tak děkuju, Pavlíku, děkuju. Tondo, a náš...